V závěru dohrána nebude chybět ani tradiční pohled do druhé nejvyšší soutěže. Fotbalová národní liga měla na programu 6. kolo. Neporažený lídr soutěže nováček z Frýdku Místku zavítal na Žižkov, který byl před utkáním v tabulce až předposlední. To se takhle setkali dva týmy, které toho společného moc nemají. Jeden měl být favoritem a trápí se, je předposlední. Od druhého se naopak nečekalo nic a celou soutěž vede. Do fotbalové národní ligy se dostal až dodatečně a svými výsledky udivuje. Viktorce tak přišlo vhod, že právě před soubojem s Frýdkem Místkem získala z Hradce Králové Radka Voltra, který se také hned objevil na hrotu útoku. Představit se gólově mohl hned po 40 vteřinách. Průnik Petra Zapalače odrazil brankář Prepsl jen do Voltra. Ten byl ale spíš trefen, než aby zakončil. Stále neporažený Frýdek Místek si vystačil s první možností. Standardní situaci Mozola doklepl do branky Tomáš Vrťo. Lídr, který fotbalovou národní ligu ani neměl hrát, má spolu s Karvinou nejlepší útok soutěže. A proč? Třeba i proto, že hned z druhé šance dal druhý gól. Obraně Žižkova zamotal hlavu Michal Šron a nejlepší střelec soutěže Hynek Prokeš přidal druhý kámen ke stažení žižkovské lodi ke dnu tabulky. Domácí nechtěli utkání úplně opustit, jenže v závěru půle se kromě klobás začaly na Žižkově pálit také šance. Danielu Bartlovi se po nabití Petra Zapalače sice od kopačky také kouřilo, ránu ale zlikvidoval Ondřej Prepsl. Ještě blíže snížení byla Viktorka v závěru půle. Literák stáhl na zem Opluštila a vyrobil penaltu. Marcel Šťastný, vracející se po dlouhém zranění, je na Žižkově jedním z nejdéle sloužících hráčů. Přes toho poloha branky zaskočila. Žižkov byl po celý zápas aktivnější, měl převahu, ale na góly si najal soupeře. Střídající Miroslav Podrazský využil výpomoci Tiaga a dostal Viktorku do utkání. Tlak domácích rostl a když za dalších 8 minut vysekal Bartl pěšinku pro Michala Hůžvičku, opět nechali žižkovští zakončení na hostech. Míč do vlastní branky srazil Václav Mozol. Hráči Frýdku se podíleli na obou trefách do vlastní sítě. Ty góly, no, to bylo prostě skoro 2 vlastní, vlastně já jsem čistě vlastní a ten druhý tam taky jsme si sami tečovali, takže bylo to taky, že jsme nepodřeli balón a od toho se to odvíjelo všechno. Zmar Frýdku Místku narůstal, hosté ztratili dvoubrankové vedení, dali si 2 vlastní góly a ještě přišli o kapitána, když byl 4 minuty před koncem za druhou žlutou kartu vyloučen Petr Literák. Naopak Jiří Bém mohl skóre úplně otočit. Viktorka jako druhý tým v sezóně obrala vedoucí Frýdek Místek o body. Hosté sice dali 4 góly, ale kvůli 2 vlastním z toho byla remíza 2-2. My jsme věděli, že Frýdek je, jak se říká, takzvaně v laufu, takže jsme byli připraveni, že to bude těžký zápas, ale myslím si, že jsme mohli vyhrát. Ztrátu to asi nebereme, je to bod zvenku, který se počítá a vzhledem k tomu průběhu zápasu si myslím, že aj byl dobrý. Sice je to s prvním týmem, ale oni tam jsou spíš shodou takových náhod, že vyhrou doma diváci, ale dneska jsme byli jasně lepší a nevím, je to škoda prostě. Bylo to vidět, že domácí tady nepatří na spodek ligy. Jsme hráli s Bohemkou, hráli jsme s Táborskem a ty týmy nebyly tak dobré, nebyly na úrovni Viktorie Žižkov. Pouhých 15 gólů nabídlo 6. kolo fotbalové národní ligy. V sestřihu, který jste viděli, Viktoria Žižkov remizovala s Frýdkem Místkem 2-2. Fastav Zlín poprvé v sezóně vyhrál, porazil Bohemians Praha 2-0. To České Budějovice nezvládli domácí zápas s Ústí nad Labem, prohráli 0-2, doma prohrál rovněž Třinec 0-1 s Vlašimí. Pardubice gólem z 93. minuty Rešetára porazili Vltavín 1-0, Táborsko doma přehrálo 2-0 Sokolov, Karviná remizovala s Mostem a Varnsdorf dnes podlehl Hradci Králové 0-3. Jak se tyto výsledky promítly do tabulky fotbalové národní ligy? Stále vede nováček z Frýdku Místku, který je stále neporažen a z 6 zápasů získal 14 bodů. Druhý a třetí tým, respektive Karviná a Ústí nad Labem, mají shodný počet 13 bodů. Čtvrtý je Sokolov, ten má bodu 12. Pátý Most bodu 10, stejně jako 6. Hradec Králové. 7. jsou Pardubice s 9 body, 8. je Vlašim, ta má stejný počet bodů jako 7. Pardubice, na 9. místě je Táborsko s 8 body, o bod zpět je tým Českých Budějovic až na 10. místě. 11. je Třinec, ten má bodů 6. No následují další 3 týmy, které mají shodný počet 5 bodů. 12. Varnsdorf, 13. Zlín a 14. nováček Vltavín. No a poslední 2 příčky zatím drží Viktoria Žižkov, která má pouhé 4 body. No a Bohemians Praha na 16. příčce získali z 6 zápasů pouhé 3 body.